vrátil jsem se a začal jsem dělat vaše oblíbené hele a dělám to už 44 let. Je to neuvěřitelné. Kdyby mi to teda někdo řekl, tak bych se smál. Ano, ano, to, co posluchači nevidí, že se vám krásně roztáhla ta kusa, jako tomu panákovi. No to jo, to, jak jsem viděl poprvé, to Standa Holý to navrhoval, jak jsem viděl poprvé tohle, otevřelo to tu papulu, tak mě se tak nedostáhla a už mi to ostalo. Je to tak a už se to s váma tahne, ale ten hlas vlastně nezestárl, jak to děláte za těch 40 let.